Je slunečný den 24. března 2007 a olympijská vítězka a úřadující mistryně světa Kateřina Neumannová stojí ve švédském Falunu na startu posledního závodu světového poháru ve své kariéře. Po dlouhých 17 letech definitivně končí sportovní dráha nejúspěšnější české lyžařky a jenom několik lidí ví, že se mohla odvinout úplně jinak a že rozhodně nebyla jednoduchá.